Město Cheb, město v srdci Evropy. Může se pochlubit bohatou historií sahající až do 9. století. Patří tak k nejstarším městům České republiky s dochovanými významnými památkami, především románským hradem střeženým černou věží a historickým centrem s pověstným symbolem města špalíčkem. Jednou z nejznámějších historických událostí vztahujících se k Chebu je zavraždění frýdlanského vévody, generalisima rakouského císařského vojska a dobrodruha 30leté války Albrechta z Valdštejna. Ale město, které chce svým obyvatelům a návštěvníkům nabídnout to nejlepší, nemůže spoléhat jen na svá kouzelná historická zákoutí. Proto se v Chebu rozhodli pro projekt, který v České republice neměl obdoby. Zatímco běžné zahradní výstavy se konají na výstavištích, v halách a podobných prostorech a po jejich skončení jsou veškeré exponáty odvezeny a místo uvedeno do původního stavu, krajinná výstava se koná obvykle v určité části města a většina jejich exponátů zůstane zachována. Málo kdo tehdy tušil, co se pod pojmem krajinná výstava skrývá. Jak už bylo řečeno, v České republice a vlastně v celé bývalé východní Evropě se akce podobného typu nikdy nepořádaly. Kolébkou krajinných výstav je Německo. Zde se pořádají tradičně ve všech spolkových zemích. Během výstavy jsou představovány městské parky, revitalizovaná území, památky, upravené zákoutí a okrasné plochy větších rozměrů. Akce je doprovázena bohatým kulturním a společenským programem. Pro rok 2006 získalo pořadatelství tohoto projektu město Markrebitz, mimo jiné také proto, že nabídlo uspořádání zrcadlové přeshraniční výstavy, a to v Chebu. Krajinná výstava bez hranic začala 24. května 2006 slavnostním zahájením. Nejprve v dopoledních hodinách v sousedním Německu. Odpoledne si pak první návštěvníci a oficiální hosté mohli prohlédnout chebskou část. Při této události samozřejmě nechyběli představitelé obou partnerských měst, Karlovarského kraje a státu. Odpoledne prvním návštěvníkům zpestřil také bohatý kulturní program. Bohatou historii Chebu připomněl projekt herců divadla v Chebu Cestování v čase. Teď rytíři z mé družiny vám ukáží své válečnické umění a budou bojovati o květinu královny turnaje. Hudební část pak obstarali například skupina Laura a její tygři. Večer pak bubenická show Jumping Drums. Pomyslnou tečkou za slavnostním zahájením byl velkolepý ohňostroj.
Než se ale projdeme podél řeky Ohře ve stínu Románského hradu, nahlédneme do 10 zahrad evropských zemí, pokoucháme se květinami, ale i sochami, obrazy, fotografiemi a připomeneme si něco málo z kulturního programu, vrátíme se o pár měsíců a možná i roků zpět. Chebští pro pořádání krajinné výstavy zvolili takzvané Poohří. Tato lokalita byla řadu let opomíjena, přitom v sobě skrývala potenciál pro rekreaci a turistické využití, které by mohlo částečně vycházet a navazovat na meziválečnou tradici této oblasti. Tehdy bylo území kolem řeky využíváno především k rekreaci, sportovnímu vyžití a kulturně společenskému setkávání. V roce 1923 se zde dokonce uskutečnila zahradní výstava. Bohužel válka rozvoj tohoto území zastavila a v poválečných letech také díky stavbě přehradní nádrže oblast začala upadat, až nakonec byla využívána obyvateli města spíše jako průchozí území. Cílem projektu se staly především úpravy prostoru v okolí významné historické památky Chebského hradu. Koncepce krajinné výstavy rozdělila areál na několik území, která samozřejmě nabídla rozdílné aktivity a výstavní prostory. Hlavní část tvořila plocha pod hradem. Soustředili se zde výstavní květinové záhony, včetně tematických zahrad západu, halové výstavnictví a také amfiteátr. Hlavním úkolem tohoto území byla prezentace zahradního umění. Nivní park představoval a vlastně stále představuje ukázku přírodně blízké plochy typu říční krajiny. Dominantou území se stala lávka architekta Davida Vávry s vyhlídkovou věží. Její vznik je tak trochu náhoda. David Vávra byl s krajinou výstavou spojen především jako filmař. Organizátoři se na tuto osobnost obrátili s plánem natočit propagační film, klip k výstavě. Akce! Při jedné schůzce bylo zmíněno, že se Chebští potýkají s realizací nové lávky, na kterou získali dotace z Evropské unie a pravděpodobně budou muset částku vracet. David Vávra podotknul, že je schopen novou lávku splňující dané požadavky navrhnout. To se stalo v polovině září 2005, v lednu 2006 byla odevzdána projektová dokumentace a v dubnu téhož roku lávka dokončena. Na své slavnostní otevření si pak počkala do června, kdy zde byl také pokřtěn klip a spot ke krajinné výstavě. Někde v Německu znova vyloví. Třicetivteřinový spot mohli mimochodem vidět obyvatelé celé České republiky, a to díky České televizi, která byla hlavním mediálním partnerem. Halo, halo. Je tam Freiplatz? Send me a
jako motýl, který si vzal do hlavy, že za noc a den se stal chechechebanem. A láska jak láska mezi dvěma světy, rozhodl se hledat tu pravou mezi květy. Dva v jednom, motýl i květina, dva v jednom, v nektaru vteřina, dva v jednom, v dotyku let, dva v jednom, Mark Redwitz chrát. Jak však v městě se historií pyšní, najít obrys ten, co ztrácí se v tříšti. Kde výkřik Albrechta mezi jehlami střech se tísní. Kde v barokních křivkách i v secesi oválu tykadlo blizny dotkne se pomalu. Dva v jednom tváří se nevinně, dva v jednom splynutí v kraji, dva v jednom dotek na věky slad, dva v jednom Mark Redwitz chep. Vraťme se ale zpátky ke koncepci jednotlivých území. Výjimečné bylo do celého projektu zahrnutí domu dětí a mládeže. Zde na ploše 2,2 hektary došlo k revitalizaci bývalé zahrady se sbírkovými dřevinami. Cílem projektu se stala propagace ekologického zemědělství a využití alternativních zdrojů energie. Malé návštěvníky pak lákala především minizoo, která je trvalou součástí domu. Charakter městského parku s volnočasovými aktivitami má bývalý hradní příkop a sousední park v Brandlově ulici. Zdejší květinové záhony s tématem světla a stínu navrhli studenti 3. a 4. ročníku Mendelovy univerzity v Brně, zahradnické fakulty v Lednici. Tím nejdůležitějším prvkem v této části jsou ale dětská hřiště, vybudována již dříve. K nim v rámci krajinné výstavy přibylo ještě jedno, v blízkosti řeky na místě bývalého lukostřeleckého areálu. Chebský hrad byl připojen do konceptu dodatečně. Představuje nejstarší historické území v Chebu a reprezentuje ukázky stavebních slohů od románského, gotického po barokní systém opevnění. Atraktivnost tohoto území zvýšily sochy předního českého výtvarníka Jaroslava Róny. Město Cheb dokonce rozhodlo pro velký úspěch jeden z exponátů zakoupit. Sépie zůstane i v budoucnu ozdobou této unikátní památky. Přehlídkou řešení menších historických ploch v kontextu na okolní historické objekty nabídly již dříve zrekonstruované a upravené klášterní zahrady. Mimo výstaviště také ležely nové sportovní komplexy, tenisový a minigolfový areál.
Nové tenisové kurty, včetně haly, nechalo město vybudovat jako náhradu za areál pod hradbami u řeky Ohře. Minigolfové hřiště vzniklo na místě bývalého cvičiště psů pod hrází přehrady Skalka. Zahrajete si zde jak minigolf, tak miniaturgolf. Kvalita hřišť odpovídá parametrům pro konání předních republikových i mezinárodních turnajů. Rozhodně bychom neměli zapomenout zmínit také novou železniční zastávku. Ta vyrostla na sídlišti Skalka a usnadnila tak vlakovou přepravu mezi oběma městy v době výstavy. Slavnostně byla otevřena 2 dny před začátkem akce a od května do září zde vlaky jezdily každou hodinu. Tato možnost přepravy byla hojně využívána také proto, že vstupenka, která platila pro vstup jak v České republice, tak v Německu, sloužila zároveň jako jízdenka tam a zpět. Pro cyklisty byla nově vybudována 50-kilometrová cyklostezka mezi oběma partnerskými městy. Při přípravě projektu krajinné výstavy rozhodli pořadatelé obou partnerských měst o společném tématu pro akci – zahrady západu a východu. Chebu připadl úkol představit zahrady 10 západních zemí a seznámit tak veřejnost s florou a jejím uspořádáním typickými pro daný stát či oblast. A tak jste se na 10 plochách o rozloze zhruba 100 až 150 metrů čtverečních mohli ocitnout tu v Alpách, tu v holandské krajině a nebo na bavorské venkovské zahrádce. Alpská zahrádka. Půjdeme-li stejnou trasou, jakou chodila většina návštěvníků, narazíme hned za hlavní branou na zahrádku Alpskou. Její atmosféru vytváří především skála pod hradbami. Kromě horské květeny zde nechybí suťové pole a jezírko. Holandská zahrádka. Po pár krocích se rázem ocitáme na rovině Nizozemí. Zahrada navrhovaná a částečně realizována studenty Technické univerzity pro krajinné plánování v Holandsku podává jasný obraz o této zemi. Jsou v ní zahrnuty typické rysy zdejší krajiny, poldry neboli odvodňovací příkopy, v tomto případě znázorňují květiny. Atmosféru Nizozemí dokreslují dřeváky a cihlové lavičky. Francouzská zahrádka. Pokud jde o francouzský typ zahrádky, byla vybrána z rozličných charakteristických oblastí slunného jihu Francie. Pro přímořskou zahrádku ve stylu Provence je typická plocha pro petánk s náznakem platanového hájku. Vše dokreslují vonavé záhony levandulí, šalvěje, na které navazuje slunečná partie. Bavorská zahrádka. Opustíme-li na chvíli centrální plochu a vystoupáme-li opravenými kasematy na hradní šance, ocitneme se na bavorském venkově. Hlavním motem bavorské zahrádky bylo vytvoření sadu z okrasných jabloní a venkovské předzahrádky s rozmanitým květinovým a zeleninovým záhonem. Anglická zahrádka. Obvodová zeď hradu nahradila tradiční cihlovou zeď anglických usedlostí. To dodává anglické zahradě ohraničené živými plůtky s tradičními květinovými záhony punc věrohodnosti. Italská zahrádka. Vraťme se ale zpátky na centrální plochu, kde na naši návštěvu čeká ještě 5 zemí. Úprava italské zahrádky je postavena na instalaci prvků typických pro italské pravidelné barokní zahrady.
vázy, sochy, fontány, balustrády, stříhané plůtky, letničkové záhony, to vše nám připomene slunou Itálii. Španělská zahrádka. Pár kroků od zahrady italské je představitel další země lákající svým teplým podnebím. Hlavním výrazovým prostředkem pro španělskou zahrádku je styl vyprahlého kamenitého terénu. V navozené atmosféře horkého dnu se můžeme svlažit u potůčku s jezírkem. Irská zahrádka. Typickým prvkem irské krajiny jsou travnaté pastevní louky s hřesovištními porosty. Náznak toho najdeme ve svahu u vstupu do hradebního příkopu. Nechybí zde ani typický prvek irské krajiny, kterým je kamenná zídka. Skandinávská zahrádka. Skandinávská zahrádka je řešena jako lesní zákoutí. Přístřešku s vegetační střechou a zadlážděným prostorem s ohništěm mohli návštěvníci odpočívat i v horkém letním dnu. Země s chladnějším podnebím připomínají kapradiny a stromy vytvářející ráz divokého lesa. Ruská zahrádka. Poslední zahradou, která nás uvítá, je ruská zahrádka. Ta byla vybudována ve spolupráci s partnerským městem Chebu, Nižní Tagil. Centrálním motivem je chata s tradičními řezbářskými motivy. V ruské zahrádce se ale zastavíme na delší dobu. Pokud jste se rozhodli vejít dovnitř do chaty, byli jste přivítáni a pohoštěni a mohli jste se seznámit s tradiční ruskou kulturou. Tu přibližovaly také produkce umělců města Nižnej Tagil, odehrávající se stylově několikrát týdně před chatou. Vystoupení ruských umělců však nebyl jediný doprovodný program krajinné výstavy. Součástí akce byly také koncerty, divadelní představení, výtvarné workshopy a výstavy. Každý den, kromě pondělků, na návštěvníky areálu čekala vystoupení umělců z regionu, ale i těch, kteří své jméno proslavili v celé republice. Milovníci divadla se mohli potěšit několika večerními představeními na nádvoří Chebského hradu. Součástí kulturního programu byl také Mezinárodní festival uměleckých projektů Chebské dvorky, který na dvorcích a zahradách v historickém centru města nabídl výstavy, koncerty a také divadelní představení. Jednou za dva roky pořádá Cheb tradiční festival mladých dechových orchestrů Fižo. A i tato přehlídka byla zpestřením pro návštěvníky krajinné výstavy. Jedno sobotní dopoledne se mohli návštěvníci v areálu potkat i s Albrechtem z Valdštejna a jeho doprovodem, a to v rámci obnovených valdštejnských slavností. Toulká k městem Chebem, projdi se i Chebským hradem. Součástí krajinné výstavy byly také čtyři workshopy. Socha pro Cheb, fotka pro Cheb, obraz pro Cheb a dětský výtvarný workshop. Kromě vystavených hotových uměleckých děl mohli návštěvníci vidět i jejich vznik a nahlédnout tak do pomyslné umělcovo kuchyně. Velkou atrakcí výstavy byly tři floristické show.
Ta první se odehrála na hradě a diváky čekal průřez historickými slohy od pravěku po současnost. Prolínání východní a západní kultury v době romantismu nabídla druhá show v prostorách klášterní zahrady. Před ukončením výstavy se uskutečnila ta poslední s výmluvným názvem Čtveroročních období. V některých dnech měli návštěvníci možnost sledovat floristy i při práci na vazbách k nejrůznějším příležitostem. Co vše se dá z květin připravit, například pro událost, jakou je svatba, se podívejte sami. Nejen výtvarné, ale také zahradnické výstavy se staly součástí krajinné výstavy Bez hranic. Na místě bývalých tenisových kurtů pod hradem vyrostl obrovský fóliovník o rozloze 1080 metrů čtverečních. Návštěvníkům nabídl 5 tématických zahradnických výstav, které korespondovaly s ústředním tématem výstavy Zahrady západu. Pro samotný soubor zahradnických výstav bylo toto ústřední téma dále rozvito, a to zejména z pohledu vývoje zahradního umění na starém kontinentu. Čtyři měsíce mohou někomu připadat jako dlouhá doba. V tomto případě však utekly jako voda. Konec krajinné výstavy Bez hranic byl tu a 24. září bylo posledním dnem této ojedinělé akce. Důstojnou tečku za projektem udělala také ranní bohoslužba. Novému místu pro odpočinek a rekreaci bylo požehnáno a nám nezbývá nic jiného, než naše ohlédnutí ukončit. Město Chebsi od celého projektu slibovalo, že dojde k vylepšení image města a k posílení cestovního ruchu. V roce 2006 se tak určitě stalo. Areál navštívilo podle odhadů 250 tisíc lidí od nás i ze zahraničí. Zda i v budoucnu bude Chebs zajímavým místem pro turisty, se teprve uvidí. Už dnes je však jasné, že díky této akci došlo k úpravě historických ploch. Vzniklo příměstské území určené pro rekreaci obyvatel a návštěvníků města a projekt dal práci několika firmám v regionu a nabídl volná pracovní místa. Bez ohlasu nezůstal ani u představitelů jiných měst. Pro inspiraci si přijeli například z Ústí nad Labem a Bratislavy.